A vidíte to, Unstable Portal bych si tam mohl dát do toho deku. Ten by tam byl dobrý. I když nemáme já ho tam. Já tam možná mám. Oh. Ne, cože? On mi vzal můj deck. A já mám náhradní. Cože? Zbraně, nevím, jestli bude mít Intomp, to si zatím necháme Mind Vision. Hele, já chci nějaký svý karty zpět, tak si nechám Mind Vision. Co to je za karty? To jsou common karty. To je z common karet. Tržubu, to jsou moje karty. Kdykoliv tvůj oponent zahraje rare kartu, tak získej +1/+1. To je zajímavé. Mind Vision anebo rare? Co může zahrát rarovního? Ty bláhu, kdybych já si tak pamatoval, co je rare a co není rare. Ježišmarja. Zahrajeme Mind Vision. Ice Barrier, no to jsme toho teda... Ty bláho, co já... Raven Idol. Haha, můžeme zahrát Spear a Idol. A Miniona potřebujeme, asi si myslím, co? Miniona. Aha! Spellslinger je fakt dobrý, ale myslím, že tohle je lepší, protože nedáme kouzlo jemu. Takže půjdeme do tohohle. A točit nebudeme, necháme si to. Za 3 many tam má Flame Wakera nebo Illuminator Flame Waker, jasně. A je to rare minion, takže získáváme 1-1. Výborně. No to je vidět, že je pěkně zastaralej ten deck. To je hrozný. Zautočit, nezautočit? Já tam nemám nic, z čeho jsem, co může zničit zbraň, takže necháme to bejt. Aj, Frostbolt. Počkej, to by... Ne, tak nic. To je hnus. Hemet Nesigveri, wow, ok. Zbraň tam žádná není, takže můžeme zahrát Beastu. Teda můžeme zahrát Acidic Swampus, no. Můžeme zahrát takhle. Jenže když bude mít štěstí zase... Oh, Taz Dingo, ok. Hemet, jenže on Wisp, cože? Co tam dělá? Že já se vůbec divím. No, můžeme to zahrát takhle. Unstable Portal. No, jako by z těch skvělých minionů v mém deku neměl dost. Wow, ok, ještě tohle. A Secret. A to by měl být rare. No, jasně, že je taky. Výborně. Secret je duplicate, effigy a co tam je ještě? Ice Barrier. A bude to Ice Barrier, protože to měl v ruce. To by mohlo být Ice Barrier. Takže jo. Zkusíme si... Já bych se chtěl zbavit tohohle. Můžeme se toho zbavit, to je fakt. Když to bude duplicate, tak je to blbý. Ale co se dá dělat? To je effigy. Wow. OK. Dobře. Dáme takhle. To si necháme na beastu. Já tam žádnou beastu nemám, ale může něco získat z portálu. To jo. Takže bychom si mohli zahrát Secret a Asyrix Vampu. Portál dělá miniony jenom, že jo? Takže nemůže získat zbraň. No, může teoreticky Styriona. Ale řekněme, že ta šance je prostě menší. Že? Takže to riskneme. Skvěle.
Sun Fury Protector, alespoň to rare karta. Ice Barrier výborně, takže to nás trošku v fúzovkách vyléčilo. Mad Scientist, to není dobrý, to není dobrý. Wow, co to je tohle z toho? Nemůžu utočit, pokud to není poslední minion na hrací ploše. Jako úplně samotný minion. Wow. Mě úplně, ale úplně k ničemu ta karta. Úplně k ničemu. A jo. Takže. Jak to uděláme? A kuchnem. A tohle. Asi jo. Tak. No. Toho tam mám taky, no. To je za karty. Je lepší... Ne, když... No jo, jenže když mu dám... Effigy tam měl, to znamená, že tam má duplicate, anebo tam má Ice Barrier, když ho zabijeme. Ale Ice Barrier má v ruce, takže to bude duplicate. Takže mu zabijeme Boombota. To mi samozřejmě zabilo toho. To je super. Zabijeme i druhýho Boombota. Asi ne, hele. A zbraň něco? Zbraň asi necháme bejt. A jako, když to můžeme zahrát, tak to zahrajeme, protože je nám to úplně k ničemu jinak, že jo? V té ruce. Aha, Kvaldir, skvěle, to je bomba. To se hodí. Počkej, kde, jak další secret? Já mám 3 secret v tom deku. Nebo ne? To není beast, co? To není beast, to je taková bestie, ale není to beast. Hej, jo. To bude muset zahrát Hemetano, protože jako jinak nemám co. A budeme muset zabít Kvaldira. Tak. A dáme mu asi čapku, když můžeme. Tak, uvidíme. Jo, jasně, Nefariana, no. Hele, možná jsem si měl vzít fakt jako blbej deck na to nějaký, ne? To by bylo fajn asi. Vzít nějaký úplně hrozný deck. Já si myslím, že jo, že vzít nějaký fakt pitomej deck by bylo asi nejlepší. No, musíme zabít... Ono to je asi docela jedno, protože jsme tak nějak jakože mrtví. Takže asi jako tak, no. No, jsme mrtví, no. Spácháme sudoku a... Jo, půjdeme na to s blbým deckem. Aha, no jo. Počkej, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Co tady smázneme, třeba tohle. Novej deck a... Co tam dáme? Třeba Varloka. A víte co, já ty decky nikdy neumím moc dobře stavět, takže si nechám poradit. A jo, chci to dokončit automaticky. Díky, že mi to dokončíš.
tak uděláme takovýhle deck. Akorát si myslím, že tam uděláme pár úprav a Doomguardy smažeme, Shadowflame smažeme, Void Terror abychom smazali. To je moc dobrá karta, Onyxia je taky příliš dobrá, tohle to je až moc dobrý, Siphon Soul se mi taky vůbec nelíbí. Dark Peddler je taky moc velká výhoda pro něj, si myslím, tento zvládne i bez něho. Sacrificial Pact, Demona tam sice žádného nemáme, ale proč ne? Co bychom jinak zkusili? Já nevím, hele, myslím, že by si tím hodil nějaký Tiny Fin, Vispa, co třeba Zlatá Angry Chicken, hele, to by se ti hodilo, asi ne? Nebo... Nebo Goldshire Footman je taky fajn. To asi nebude schopný vyléčit. Tady máme dál. Shieldbearer. Můžeme tam dát i tady tohle a tohle. A máš hezký deck. Tak. Ach jo. To jsem teda zvědavej. Ne! To není dobrý. To není dobrý. Můžu koncídnout, děkuji pěkně. Nikdo mě nenahlašujte, to není... To není... tak jak to vypadá. Ano, potřebuji custom Warlocka. Tak, děkuji pěkně. Uvidíme. Aha, Rafame. Připravil jsem si na tebe skvělý nový deck. Aha. S tím si asi těžko poradíš. Ne, můj skvělý deck. Mrk. No to jsou skvělý karty, že jo? Já myslím, že Might Vision teďka necháme stranou. Skaraba si necháme, to je skvělý dvojkový drop. A... Kezan Mystic, ten by se mi minulé hodil, minulou hru by se mi hodil. Rare Spear, no určitě. Jo, vidíte, ale já jsem Warlock. No jsem zapomněl, že já budu ten Warlock vlastně. Já vám říkám, je moc pozdě na mě. Už je na mě moc pozdě. Discover the Threatle Card. To mi zemře, to mi nezemře. Tak to uděláme takhle. Oho. Ale já nevím, jestli mám nějakýho démona. Tohle to nevypadá špatně vůbec. Já vůbec nevím, jestli jsem mu tam dal nějaký rare karty. Vůbec nemám páru. Ne, ono to zemře, on se nepoužije Hero Power, no to je jasný. Takže... Skaraba. Questing Adventure. Myslím, že si necháme zbraň. Ta bude mít větší value než Wisp. Aha, je takhle. Tak to jo. Tak to fakt jakože díky. Spell. A... A... Příští kolo ho dorazíme. Teď se nedá nic dělat. Teď se nedá nic dělat. Au. Hnus. Ale máme druhý rare spear. Výborně. Takže Shadow Bolt. Toho questing si necháme asi no, na něco. Ta plast, jako vždy. Tak.
Zbraň zatím necháme. Třeba zahraje něco, co nám zvedne útok. OK. Proč dostává tak hezký karty? Proč dostává tak dobrý karty? Ty dvakrát kizen a minule ani jednou. Bych se z toho picnul. Má ho cenu teďka zahrát už? Asi ne, co? 8 damage, ty bláho. Já mám 9. Refretl, může tam být Sludge Belcher, ale máme málo. Máme málo many vlastně stejně na Sludge Belchera. Nevadí, takhle. Takhle. Ten deck je fakt příšerný teda. Hrajeme opravdu s šíleným deckem. Magma Rager? Why would you play this card? Já jí nehraju, teď je z Unstable. No. Hele, šestkovou. No počkej, to je, jo, aha, to je furt tam. Já už jsem myslel, že jsem dostal tu za 6 damage. Ach jo. Tohle je hodně špatný, ale. Je špatný, protože já to nemám jak udělat. No, nemám. Bum, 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 bum. Furt je tady 8 damage. To není dobrý. To není dobrý. To není dobrý. To bude chtít trošku o tom ještě zapřemýšlet.